No tak dobře, že jsem tam včera. A jako je, když jsem tam základnu a něco tam ne. Takže snad se nám to bude líbit, něco konuce. Ale to je správně. To je nějaký skvěl, to přidáme, že? Tak to nám to bude líbit. A je to úplně perfektní. Jak vidíte, tak to je to texto, která není v normální verzi. To přes workshop. Tak a tečko je z workshopu, takže já bych to určitě to všichni vědí. Tak je si dám zbraní z workshopu do hry. Nebo to zmíníte. Chci se vás zeptat na jinou mapu a tam na to úplně od začátku, až hledám zbraně a to robí. A nebo jestli mám kam s tím zabijákem odstem, kde nebylo přesteze. Jestli nechcete, aby natáčel multiplayer. Jako budu ho natáčet, ale jestli chcete, aby natáčel i single player, který nebude jenom multiplayer. Na to se vás chci zeptat. Třeba nemáte všem zbraně, nebo nějaký smog. A jít na jedno, myslím, strašně moc. Je to i granátem. To už máte takový zbraně. Klám to vyšlo, tak to je granát. Oni z toho počet příjemno a půjdou příjemno. Ta vyšlo za váma. Ale taky to je teďko, že to je dobrý. Jako počkejte, já si nenaruším tam zpět.
Tak mohu ještě povídat. Já omlouvám, už mi došel video 10 minut, lebo 10 minut. Chci vám říct, že jsem dojel domů, nic jsem v té vesnici nenašel, tak jsem dojel domů a nic.